Já doufám, že sledujete tento díl. Bude to survival gameplay čistý. Takže uděláme jasonsgames.cz2. Survival, vypneme si chaty, vypneme si bonusy, vypneme si... Ne, to necháme. Takže uděláme nový svět. A toto je čistě survival a k tomu bude taký hardcore challenge, jak má Pedro a Ježich z Minecraft boxu. Ježich z Minecraft boxu a Pedro z Pedrova videa, nebo Pedrova herní videa, teď nevím, mám to na kanále. A doufám, že se vám tohle bude líbit, protože musíme začít na novo, ale je to survival, takže když umřu, tak to ničemu nevadí a snad nebudu umírat tak moc. V hardcoreu to bude taky speciální, jsem se teď rozhodl, že to bude jednou týdně hardcore mod, nebo možná dvakrát týdně. Uvidíme, napište do komentů, kolikrát týdně by měl být hardcore. A budu se snažit co nejdýl přežít, no a uvidíme. Tak, zabiju tady tu ovcu. Budu potřebovat sakra pocen. Budu potřebovat kousek tvého masíčka. No, mají vlny. No, tak nic, druhá. Sakra, pojď. Jo, pojď. Ano, tak to mám rád. Další. Tady je dost, ale. Já jsem rád, že tady mám hodně ovcí. A není tu moc stromů. Já bych tu mohl i začít někde stavět, že? Tady u vody dole. Postavím si taky primitivní přístřešek jako gogo. Udělám si tady primitivní přístřešek vlastně z hlíny. A snad se vám to bude líbit. Dneska jinak teda k večeru by měl být už Far Cry 3 gameplay. První walkthrough, budeme tam se sbírávat vlastně věcí, naučíme se, jak si vycraftit pouzdra na zbraně a pouzdra na náboje, kde najít zvířata, aby jsme je mohli stáhnout z kůže, oskinovat vlastně a vycraftit si důležité věci, co budeme potřebovat. Takže si tady postavíme nejdřív ten primitivní přístřešek. Tak, 100x100 metrů. No a nebo jo. Tak zastavíme aj dveře. Tak a... Sakra, a jdeme na další hlínu. Ha. Já jsem asi zhulený, ale nevím. No, každopádně je to sranda, je to dobrý. Já mám rád Minecraft. A jak už jsem říkal, jestli chcete vidět nějaký jiný hry, můžete napsat do komentů. A která hra bude mít nejvíc ohlasů, tak budu točit potom danou hru. Třeba teď byl koment, že bych mohl točit Warp, že to hraje na PS3. A že kdybych to točil, tak to bude dobrý. Tak jsem se teda rozhodl točit Warpa. To snad to bude dobrý. Jsem to někde hrál, ale bude sranda. A tady máme vilu 100x100 metrů teda. No a měli bychom začít někde schánět důležité věci. Tady budu mít asi teda příbytek už na pořád. Uděláme si tady pak ze dřeva a všechno možný. Jdeme na pár stromů, snad získáme dřevo. Ještě jednou se mluvím, že se mi nepovedl hardcore ze začátku, ale uděláme hned druhý díl, jak kdyby, protože jsem toho neměl moc rozestavěnýho. Tak začneme točit jak kdyby druhý díl pokračování toho předešlého dílu. Samozřejmě to nebude už tak rozestavený, rozjetý a všecko možný. Ale snad to půjde. Snad se vám to bude líbit, protože k tomu prvnímu dílu přibude druhý díl a to už bude na novém světě. A jelikož jsem, teda říkám to znova, já vím, ale jelikož jsem neměl z rozestavenýho, tak to snad nějak vadit nebude, že tam bude méně věcí. Ale snad to půjde, no. Uvidíme. V komentech bylo, že mám dokutávat stromy. Takže já se budu snažit, abych všechny uspokojil. No a snad se to povede. Takže příští týden Warp a Black Ops 2 ve středu. Warp asi už v úterý a dneska Far Cry 3 první walkthrough. Budu se snažit udělat co nejdelší. Ale kdyby nebyl Far Cry 3 už dnes, tak už zítra bude 100%. Dneska ještě nevím, jak to dopadne. Tady mám jabko, ale uvidíme. Takže začneme. Zasraté stromy, proč jste tak vysoké do rytí? Já jsem tady drevorubač vyučený. No.
Ale dosáhl jsem skoro na konec. A je takhle. Proč jsem skutal tu spodní část, to nevím. A je to. Za chvilku přejdeme na výrobu... Na výrobu hlíny. Co kecám? Hlíny. Přestanu asi hulit. Přejdeme na výrobu... vlastně... A já dám si stranu, přejdeme na výrobu lepších nástrojů, uděláme kamenný meč, budeme hledat diamanty, budeme hledat tyhle věci, co potřebujeme, budeme hledat všechno důležitý. Tak, já bych si tady ještě dovolil vykhaftit pár kousků dřeva. A, 64. Tak, dovolím si tady momentík pokraftit. Kousky dřívka. No a já doufám, že se nám to líbilo i přes tu mou smrť. Neočekávanou. A teď nevím, co dělám, ale něco jenom musím vyzkoušet. Jo, dveře. To jsem přesně chtěl. Tady bude pak kamenný dům a bude to vylepšené. Slibuji, že budou i nějaké návody, jak vykraftit třeba lepší meč, jak vykraftit důležité věci. Jo, pro začátečníky bude tady všecko možný a hlavně jak přežít a hardcore mod teda asi jednou až dvakrát týdně uvidíme. Jako to budeme odezvu v komentech. Já vám děkuji, že jste tohle video teda sledovali a doufám, že budete hodnotit, komentovat a odbírat. A děkuji, že to sledujete a čau.